Měl nějaký tvoj, kapela jeden party. A tady byla třeba takovou písmu, jenom tady Madry, možná to nějaký text. Znal to tam jako Tyganská, tady na větší text. A možná i pravdě, že někomu se hodí, když asi mě se hodí. Takže všichni to zpíváme, takže když tam neuslíšíme, jak si tam hodně na těch těch. Hodně štěstí, hodně štěstí. Tak hodně štěstí. Zkazili nám video. Jo. Ale pošli mi to. Video. Za to mě nezal, nenapsal. To nevadí, to budeš mi uložený. No dobře. Ježíš, ono to ale furt hraje, víš o tom.